Já vás zdravím po delší době u dalšího podcastu. Tentokrát to bude na téma Ženevský autosalon. A pokud aspoň trošičku sledujete dění ve světě, tak jste si mohli všimnout, že Ženevský autosalon byl tento rok zrušený, tak jako spoustu jiných akcí, díky nařízením, které mají vlády a různé větší mocnosti, a hlavně samozřejmě kvůli tomu, co se ve světě tento rok děje. Což samozřejmě spoustu lidí mrzí. Myslím si, že to mrzí hodně i pořadatele, protože podle mého názoru už se delší dobu potýkají s nezájmem veřejnosti a nezájmem i těch samotných automobilek, protože vlastně pro tento rok spoustu automobilek prohlásilo, že na výstavu ani vlastně nepůjde, jako například je Citroën, Ford, Jaguar, Lamborghini, Land Rover, Nissan, ale například i takový Volvo, všechny tady ti oznámili dopředu, že na tadytom autosalonu nebudou a ten zájem veřejnosti je rok od roku čím dál menší a menší. Což samozřejmě tím, že tento rok ten autosalon je úplně zrušený, moc do karet jim nehraje a myslím si, že tohle bude hodně varovným takovým signálem pro spoustu automobilek. V tom, že si tyhle konference nebo ty představování těch různých aut můžou dělat za prvý sami a za další je možnost to dělat pomocí sociálních sítích a možná i mít ten dosah větší než na tom autosalonu, který teda byl v té Ženevě, v tom Švýcarsku. No ale samozřejmě tohle je otázka pro jiné lidi, jsou to spekulace a pro nás je důležitý auta, který měly být představeny na tomto autosalonu, ale byly představeny inačími způsoby. Takže pojďme na to. Jako první, co tady mám, tak je Pininfarina Batista, což má být plně elektrický, supersportovní, hypersportovní vůz. Má dosahovat 1900 koní, 2300 Nm, což jsou neuvěřitelné údaje z 0 na 100 za dvě nebo možná i pod dvě sekundy, to je z nějakých 280 mil, takže tejme to asi nějakých 500 km a cena kolem 2 milionů dolarů a samozřejmě až výš, protože to jsou auta, které si budete hodně specifikovat, hodně si upravovat podle svého vzhledu a tam se opravdu meze nekladou. Auto, který si myslím, že bude hodně zajímavý pro všechny milovníky Pininfarini, protože kdo ho aspoň trošku znáte, tak víte, že spolupracoval na tom na modelech jako od Ferrari, od Maserati a další. Jak to další, tady byl představený McLaren 765LT, neboli 765LT, což je nástupce 720S, je to vlastně ta sportovnější, ta víc, ta vlastně verze určená víc na trať. Zároveň dalo by se říct, že je to nástupce 675 LT. No a tohle auto, jak už sám samozřejmě nás napovídá, bude mít 765 koní, což je zhruba o nějakých 40 koní víc než, nebo 45 koní víc než předchůdce. Motor je teda zase stejný, je to ze 720 S. Má to 800 Nm, ten motor. Auto je zase plně karbonový, co je navíc oproti třeba té 720 s tak je to, že vpředu má takový louvry, takový dalo by se říct ploutvičky, které trošičku připomínají to, co má Porsche GT2 RS. Je přeměněný zadní nárazník, přední nárazník, zadní difuzor, je přidaný větší křídlo, což všecko je to hezký, ale to, co asi úplně nejvíc to auto odlišuje od právě, že 720 hezky, tak to je titanový výfuk, který má vzadu uprostřed čtyři koncovky prostě na tom zadním nárazníku. A za prvý vypadá to podle mě velice dobře, vypadá to futuristicky, a jak známe McLaren, nejspíš to bude střílet i nějaký plameny z toho výfuku. Doufujeme, že teda to nezapálí to auto, ale bude to efektivní tak, jak je tomu U600LT. Samozřejmě můžete si nakonfigurovat i sedadla ze Seny. To auto je zhruba o nějakých 80 kg lehčí oproti 720C, což v tuhle chvíli to auto má mít 1229 kg, což je absolutně lehulinký. A samozřejmě z 0 na 100 za 2,8 sekundy, z 0 na 200 za 7,5 sekundy takže ty, to zrychlení je zase neuvěřitelné a dokonce upravili i převodovku, to znamená, že ty převody jsou zkrácené o nějakých 15%. No a samozřejmě, tohle auto bude pouze v limitované edici vyráběno a to je 765 kusů. Jako další, tady mám Porsche Turbo S, který mělo uh, takovou předváděčku, která podle mě byla spíš taková jako prezentace pár takových věcí, které to auto nabízí. Nebylo to ani nějak jako zajímavý, nějaký, nějak exkluzivní, ale to auto má 650 koní z 0 na 100 za 2,7 sekundy a to auto má dosahovat maximální rychlosti 330 km za hodinu. Samozřejmě, vzhledem k tomu, že to je Porsche Turbo S, tak je to jasná čtyřkolka, prostě náhod na všechny čtyři kola. Takže se nemusíte bát, že by vám to podklouzlo. Na startu, když tomu dáte plný kotel, tak všechny čtyři kola zaberou a vyletíte vpřed. Dále tady je Bugatti Chiron Pure Sport, což je vlastně další edice Chirona. Jejich už tolik, že pomalu už se v tom ani člověk nevyzná. Zase to auto má lepší křídlo, difuzor, louvry vpředu, to auto je určené na, spíš na trať. Tohle auto není proto, aby dosáhlo maximální rychlost, tohle auto je spíš Určený proto, aby v zatáčkách líp sedělo, aby mělo větší přilnavost, a aby spíš se s ním lidi mohli vyřádit na té trati a, spí a spíš cítili tu agilitu než to, že prostě teďka dupnu na pedál a pojedu maximální rychlostí. Díky tomu je taky omezená rychlost pouze na 350 km za hodinu. No a ty parametry z 0 na 100 2,3 sekundy, z 0 na 200 sekundy, z 0 na 300 sekundy. Ty parametry jsou absolutně neuvěřitelné. Bylo je vyrobeno pouze 60 kusů, s tím, že cena je nějakých 3,2 milionů euro, to Bugatti ještě navíc ten Chiron tady ten Pure Sport by měl být o 50 kg lehčí než obyčejný Chiron takže samozřejmě zas to o tolik mín neváží je tam nějaký malý odlehčení ale jak říkám jde spíš o to opravdu, aby to auto líp sedělo v těch zatáčkách a mělo větší přítlak než obyčejný Chiron nebo případně ten Chiron, který dosáhl té neuvěřitelné rychlosti těch 300 mil za hodinu 490 km nebo kolik Další na seznamu mám Bentley Bacalar, což je dvoumístný Bentley, neboli, dalo by se říct, je to Continental GT, s tím, že je tam, je za prvý, co je důležité, tak je to bez střechy, to znamená samozřejmě kabriolet, no a je to, když se na to člověk podívá, je to hodně převzatý z konceptu EXP100, je tam hodně, elementů, ať už přední maska, světla, zadek a celkově to zpracování toho vozidla, právě že z tohohle konceptu je to převzaný. Spolupracoval na to Mulinér, což je vlastně takovýto odvětví, který se snaží spíš dělat takový ty hodně unikátní věci, víc vyšperkovaný Bentley, dalo by se říct. No a tohle auto vlastně bude vyráběno pouze ve, ve 12 kusech, s tím, že všechny už jsou v tuhle chvíli prodaný, ta cena je zhruba nějakých 1,5 milionu liber, no a pod kapotou samozřejmě, jak jsem říkal, tak je, se skrývá 6 litrový 12 válec, který má dvě turba, 650 koní a na český peníze to vychází asi na nějakých 45 milionů korun cca plus minus, záleží samozřejmě, jak si auto nakonfigurujete, co všechno si tam dáte, co nedáte, jaký bude kurz a další věci. Další, co mě hodně zajímá, co myslím, že bylo jedno z nejlepších představení, tak to byl Koenigsegg a představil dvě verze. Prvně Koenigsegg Jesko, Absolut nebo Jesko, záleží, jak do to, to vyslovuje. A to je auto, které je určený pro dosažení právě ty maximální rychlosti, což má být 300 mil za hodinu. 300 plus, oni dokonce říkají, je to přes 500 km za hodinu, je to neuvěřitelná rychlost tím, že Koenigsegg prohlásil, že tohle je jejich poslední rekord, který chcou stanovit. Dál už je to pro ně nezajímavý, už jim jde spíš o bezpečnost. I tohle říkal, že bude hodně náročný na to, aby to udělali, všecko to připravit, všecko pohlídat v tom smyslu, aby všechny elementy, ať už pneumatiky, ať už auto, ať už řidič, ať už podmínky, všechno bylo připraveno na 150%, aby se opravdu nemohlo nic stát, protože v těchto rychlostech už člověk neví, a je to, myslím si, i hodně rizikový. Takže tohle auto, který je udělaný tak, aby ten vzduch kolem něho proudil co nej nejlepší rychlosti a co nejméně, aby se od ničeho odrážel, aby to auto co nejméně zpomaloval. A myslím si, že vypadá nádherně. Tak a další je Kenigzek Gemera, Gemera, jak, zase jako záleží, kdo to tak vyslovuje. A to je první čtyřmístný supersportovní, hypersportovní automobil od Koenigseggu, a dalo by se říct obecně. Oni to nazývají, pokud se nepěl, tu Hyper GT. Takže, jak jsem říkal, to auto má čtyři místa. To auto, co je na něm úplně neuvěřitelný, tak ten motor má dvoulitrový tříválec a k tomu jsou tři elektromotory. Je to neuvěřitelné, že ten tříválcový motor, který má ty dva litry, má nějakých zhruba 600 koní což je absolutně neskutečný, jim se to podařilo. Pokud se chcete, můžete si to poslechnout na internetu nebo podívat se na různé videa. Sám to tam ten Christian vlastně popisoval, jak se jim podařilo zvětšit ty jednotlivé válce, jak to prostě dokázali vůbec udělat něco takového, jak dokázali dát dvě turba na to, když to má jenom tři válce a dva litry. Je to neskutečný prostě. Nějakým způsobem dokázali vynalézt něco tak úplně neuvěřitelného. To auto udělá z 0 na 100 za dvě sekundy, možná pod. Samozřejmostí je pohon všech kol. No a výkon celkový je 1700 koní a 3500 Nm. Absolutně prostě, když to člověk jako na tím vůbec uvažuje, tak to jsou parametry absolutně neuvěřitelné. Dokonce Díky tomu, že to auto už je samozřejmě větších rozměrů, tak zadní náprava je natáčecí ve směru a proti směru jízdy, záleží, jestli jedete pomalu nebo rychle. Místo zrcátek máte kamery, <laughs> co je takový hodně specifický pro to auto, tak je tam 8 držáků napití, takže každý má dva držáky napití, jeden pro teplý nápoje, jedny pro studený nápoje, takže si můžete oba dva nápoje vzít, ať už máte milkshake a kávu, tak se nemusíte bát, že byste jedno museli držet, anebo jenom jedno chladit, anebo jedno ohřívat. Můžete si dát obojí do, to, do těch držáků, protože každý ten člen, ty posádky, má dva držáky na to pití. Do toho auta se dokonce vejdou vez, vez, čtyři kerion zavazadla, takže pokud jo, hodně cestujete, můžete na výlety, bez problému se tam čtyři vlezou. Uh, on tam dokonce, když to představoval, tak uh, tam měl zavazadla, od Dušbegu, dozná Jona Olsna, tak ví, že to je vlastně jeho firma, takže nejspíš spolupracovali i s něma. To auto má nějakých 1850 kg, s tím, že on říká se, že ten dojezd by měl být až 1000 km, samozřejmě záleží se na tom pravdy, zajímalo by mě, jaký to bude opravdu potom reálný, je možný, ale zase na druhou stranu, že opravdu díky tomu, že to je jenom tříválec a že tam jsou ty elektromotory, že se to bude dát, dostat na takovýhle parametry, ale myslím si, že vzhledem k tomu, jak to auto je těžký, velký a kolik ještě lidí tam bude posádky a těch zavazadel, tak si myslím, že to bude celkem složitý ten dojezd tisíc kilometrů dosáhnout, ale je to jenom otázka a myslím si, že to brzo zjistíme. Mají vyrobit 300 kusů a cena má být kolem jednoho milionu dolarů, ale tam zase záleží na té specifikaci, prostě co všechno tam budete chtít mít, co všechno tam nebudete chtít mít, jak si to prostě uděláte podle sebe, těch možností je opravdu neskutečně. A, ale za na druhou stranu opravdu je to jeden z nejlevnějších vlastně modelů této značky, takže pokud chcete Koenigsegg a nechcete platit neuvěřitelný peníze, tak si myslím, že Gemera, Gemera je přesně pro vás. Jako další byl představen Aston Martin V12 Speedster. Speedster, jak už to prostě napovídá, tak je to prostě taková ta verze sportovnější, která je bez střechy, připadáte si prostě jak závodníci. ten model je inspirovaný Jetfighterem nebo stíhačkama. máte tam dokonce takový okýnka na helmy, tam si můžete dát helmu, je dobrý i s tou helmou jezdit, protože samozřejmě, aby vám nevletěla nějaká mucha do obličeje nebo kamkoliv jinam, případně nějaký svinčík, bordel, nebo i při těch rychlostech, které možná v tomto autě můžete dosahovat, tak lepší mít tu hlavu pevnější, nějak ochráněnou. Jsou tam i místo takové držáky, které mají na nich napsaný remove, before flight, což je hlavně u letadel, u stíhaček, že prostě odstraňte ještě před tím, než poletíte. Je to takový opravdu hodně inspirovaný těma stíhačkama. Ale co je nejdůležitější, tak uvnitř se nachází motor z DBS Super Legery což je 5,2 litrový 12 válec, má 700 koní, samozřejmě speedster pouze dvě místa a na dvě, a dvě helmy se tam vlezou. To auto má cenovku nějakých 765 tisíc liber, ale zase bude to hodně specifikovaný. Každý si to auto podle mě udělá podle sebe, i vzhledem k tomu, že bude vyrobeno pouze 88 aut a z nuly na 100 tohle auto dokáže udělat za 3,5 sekundy což v tuhle chvíli Aston Martin mě velice baví, díky té spolupráci, s kterou má i s tím Mercedesem, kdy prostě jim dodává ať už infotainment, motory a další věci, takže si myslím, že Aston Martin v tuhle chvíli je zajímavá firma a dělá opravdu nádherný auta. Další, o čem bych se chtěl bavit, je Alfa Romeo Giulia GTA a GTAM, což je vlastně, dalo by se říct, ještě víc sportovnější verze a Julie obyčejné, neboli Julie Quattro Folio nebo Quattro Formaggi, já nevím, jak se přesně jmenuje. A vlastně to GTA znamená Gran Turismo Alegerita, což má být vlastně zase nějaká větší Gran Turismo verze a ještě sportovnější, vypadá to opravdu hodně agresivně, pod kapotou se stále nachází 2,2 litrový šestiválec, který má 540 koní, takže krásný výkon, myslím si, že na takovýhle sedan to bohatě stačí, z 0 na 100 za 3,6 sekundy. To auto je samozřejmě lehčí, má nový aerokit po celém obvodu vlastně, takže nový spoilery, nový nárazníky, nový difuzory, nový, nový, splittery, to všechno je vlastně Ve Vevnitř je to taky předělaný s tím, že dokonce si můžete koupit verzi GTA M, což je ještě úplně nejvíc brutální sportovní verze. Najdete tam vlastně normální prostě bodové pásy, máte tam skořepiny, to auto je odlehčený, ještě víc, ještě víc sportovnější, tvrdší nastavení podvozku. Takže pro lidi, který, který nestačila obyčejná Julie a chcou Julie na steroidech, když bych to tak řekl, tak si myslím, že si můžou vybrat právě že tuhle. Tak a ještě tady máme jednu automobilku, která je taková exkluzivní a to je Pagani. A Pagani totiž představilo Huera BC Roadster, jak už název napovídá. Jedná se o otevřenou verzi normální Huery BC. Takže pokud chcete a máte někde možnost se projíždět v hezkém počasí, tak si myslím, že auto je to parádní, vypadá nádherně. Bohužel se vyrobí jenom 40 kusů, nebo možná spíš bohudík. dík. To auto má 810 koní a cena je nějakých 3,5 milionů dolarů. Což asi pro lidi, kteří si takovýhle typ auta kupují, je Absolutně bezproblémový a samozřejmě i tady to bude o tom, jak moc si to auto budete specifikovat, jak moc ho nakonfigurujete a podle toho se bude odvíjet cena. No další tady má BAC Mono, který představilo svoji nový, novou verzi to BAC, což je dalo by se říct taková závodnička, taková motokára na, na závodní trať a zároveň i do normálního provozu. Vy s můžete jezdit, to auto má nový design vypadá trošičku líp upravený. Na druhou stranu musím uznat, že kdybych ty auto viděl vedle sebe, asi úplně bych stoprocentně si hned nebyl jistý, musel bych to hodně zkoumat, abych našel ty rozdíly. Novinkou ale je motor, který bohužel už teďka je s turbem, dosahuje 332 koní, 400 Nm, takže už to není taková ta klasika atmosféra, ale už je to přeturbený, Záleží, jak moc je to nastavený, jestli ten výkon bude po celou tu dobu toho, to, té, té linie a, tý, a toho přidávání, nebo jestli tam bude nějaký skok, kdy opravdu najednou ucítíte takovýto setnutí těch turb, kdy tam přijde takový ten druhý push, ten, to druhý dotlačení toho, těch, toho dalšího zbytku, toho výkonu, ale myslím si, že asi na tom spolupracovali hodně dlouho a vyvinuli to tak, takovým způsobem, aby se to chovalo co nejlíp na ty trati a ta odezva byla co nejlepší. To auto navíc je jenom o 10 kg lehčí, samozřejmě jakýkoliv odlehčení je super, na druhou stranu 10 kg si myslím, že asi málo kdo opravdu na tom autě bude schopen poznat. No a BMW samozřejmě taky by něco představilo, je to verze i4, pokud znáte jejich koncepty i3, i8, nebo respektive ne koncepty ale opravdu auta, který se dostali i do normální výroby tak představilo i i4 což je elektrický automobil je to sedan, který má 523 koní zvládne z 0 na 100 za 4 sekundy to auto má dojezd nějakých 370 mil, zhruba nějakých 600 km a vpředu má zase takový ty charakteristický obří ledvinky Tentokrát ale ty ledvinky jsou i účelově tam udělané díky tomu, že vlastně mají spoustu senzorů vpředu, to znamená určitě nějaké kamery, radary, další věci pro sledování různého toho provozu, pro ukázání 360 kamery, možná nějaké kamery vpředu, adaptivní tempo má a spoustu dalších věcí. Myslím si, že aby se to auto dokázalo i spoustu věcí učit o tom provozu, o tom, jak to funguje, jaký nástrahy má na cestě, ale asi co je nejzajímavější pro to auto, tak to je spolupráce BMW se, se zvukařem Hans Zimmerem, kdy vlastně spolu vytvořili, dalo by se říct, nejspíš takovou sadu různých zvuků, protože v tuhle chvíli ještě stále se neví, jak by mělo elektro, elektrický auto znít. Nemá, některé auta nemají nějaký zvuk, spíš je to takový bzučení, takový slabulinky, jenom takový jako podkres, aby to jako opravdu nebylo bez zvuku a v tuhle chvíli se to bude všechno vůbec jako tvořit, jakým stylem by ty auta měly znít a právě že takovýhle studia a takovýhle autoři jako je Hans Zimmer si myslím, že dokáží vytvořit různě zajímavé zvuky a zároveň spoustu, myslím si, že autorů a studií bude moc vytvořit i zvuky třeba z různých populárních filmů, her, seriálů a potom to používat právě u těch aut. A vy si to možná budete moct dokoupit, nebo si to budete moct nakonfigurovat, stáhnout, záleží, jakým způsobem to půjde udělat. Ale to, to, tohle do budoucna si myslím, že je možnost, že ty automobilky třeba budou jako vydělávat nějaké peníze na tom. Že prostě vy si koupíte například znělku, nějak upravenou samozřejmě, z nějakého seriálu, nebo nějakého filmu, z nějaké hry nebo něco, nějaký zvuk, který právě že potom vám tam bude znít, že třeba lidi poznají, a to je Star Wars, a to je Spider-Man, nebo něco takového. No a o čem bych si chtěl ještě popovídat, tak to jsou dva úpravci. Jeden je Brabus, který představil novou verzi normálního G, Mercedesu 3 dg G, G Wagonu, Brabus 800 Adventure XLP, což je auto, který je představený Gčko, ale na pickup, takže kdo chce pick a chce Mercedesa a nechce takovou tu nejlevnější verzi toho Mercedesa, to, co představili, ale chce prostě normální G v pick-upu, tak má normálně možnost. To auto má 800 koní, takže je tam zvedlej výkon, celkem brutálně, a z nuly na 100 to, to auto nebo ten pickup to zvládne za 4,8 sekundy což jsou neuvěřitelné samozřejmě údaje, je to super, ale tam bude nejdůležitější to a to je, že máte vzadu tu možnost toho pick -upu. to znamená, že pokud vám standardní G nestačí a nestačí vám kufr v něm, tak máte teďka možnost mít ten pick -up a narvete tam spoustu prostě věcí, ať už převážíte cokoliv, dalo by se říct. Na no poslední, o čem bych se chtěl v dnešním podcastu bavit, tak je úpravce mancory nebo z těch úpravců. Mansory představilo několik upravených modelů, ať už je to Venatus, což je Lamborghini Urus, představený podle, podle toho, jak se to představuje Mansory. Agresivní je to, je to spoustu karbonů, neuvěřitelná prostě uprava je to. Mansory upravci jsou takový, že oni ukazují opravdu to nejlepší z nejlepších, co můžete úplně si udělat podle svého a ne, mezi se nekladou. Dále představili Coastline, což je dalo by se říct Royce Royce zase v úpravě od Mansoryho. Je tam neuvěřitelný množství úprav. Další je Bentley Continental GT, který zase si upravili podle svého a dokonce si upravili podle svého i novou RS6. Samozřejmě ty úpravy u toho Mansory nejsou jenom vizuální navenek, ale i navnitřek. Celkově ty auta jsou udělány podle vašich představ. Takže pokud chcete růžový interiér, máte růžový interiér. Pokud chcete světle modrý, máte světle modrý. Pokud chcete hnědej, hnědej, žlutý. Je to úplně jedno. Pokud chcete, aby to bylo prošívání, já nevím, jako mapa, tak to bude jako mapa nebo jako třeba hranice nějakého státu. To je úplně jedno. Oni vám udělají to, co chcete, když máte dostatek peněz a zaplatíte za to. No ale ještě ještě se teda opravím a řeknu vám ještě o jednom modelu a to je, že jsem četl, že na ženevském autosalonu měl být dokonce představen uh, supersport elektrický supersport od Vegi, neboli Vega Innovations model EVX což je srilanský elektrický supersport od srilanské firmy. To auto mělo mít 815 koní, 760 Nm a z 0 na 100 za 3,1 sekundy. Proč to zmiňuji? Je to, že mě to překvapilo, že Sri Lanka, protože já jsem na Sri Lance byl, tak představila takhle elektrický supersport, že se do toho, i toho boje těch supersportů a elektrických supersportů zapouje taky Fandím jim a doufám, že brzo představí ten automobil a řeknu o, ně, o něm trošičku více informací. Já doufám, že teda všichni jste v pořádku, všichni jste zdraví, že jste si poslechli takový zhrnutí toho nejhlavnějšího, co bylo představeno na ženevském autosalonu a samozřejmě v úvozovkách ono to nebylo představeno, ale před, bylo to představeno během té doby, co by to mělo být představený těmi samotnými automobilkami a že vám to trošku dalo do podvědomí auta, které teda byly nově představeny a možná jste se dozvěděli informace, které jste se nikdy jinde nedozvěděli. Takže já doufám, že se vám dnešní podcast líbil, určitě mi to dejte vědět na nějakých sociálních sítích, no a my se uslyšíme u nějakého dalšího podcastu. Tak zatím.